Ahoj všichni, vítám vás u našeho, vašeho, ale rozhodně ne jejich pořadu Sanctuary, že? Dneska v tomto 39. díle budeme mít hodně o tom, jak obchody ovlivňují naši oblíbenou hru Diablo napříč všemi díly a samozřejmě si řekneme i něco k Diablo 3, k ukončení aukčnímu domu. Nebudeme to nějak moc zdržovat a vrhneme se rovnou na bluposty. Takže začneme offline modem, offline mod nebude, protože když Blizzard oznámil uzavření vlastně aukčního domu, jak jste se mohli dozvědět u nás na hlavní stránce v článku, objevily se samozřejmě teďka spekulace, kdy bylo Diablo 3 kritizováno z důvodu online only, protože musíte být neustále připojený k internetu. No, kritici byli vlastně pozbuzeni touhle překvapivou zprávou a začali spekulovat, že by to mohla být předzvěst dalších radikálních změn Diabla 3, ve formě například offline modu pro Diablo 3. Ovšem Blizzard se vyjádřil se velice jasně a stručně, takže jakoby uzavřel všechny spekulace. Napsal, nemáme v plánu zavedení offline režimu. Zatímco neustále připojení bylo nutností pro fungování aukčního domu, i přesto aukční dům byl pro nás nebyl nikdy hlavním faktorem, proč Diablo 3 na PC vyžaduje neustále připojení k internetu. Hra byla od začátku navržená tak, aby mohla plně využívat výhod, který Battle.net poskytuje, včetně neustálého ukládání postav na servery, bezproblémového multiplayerového zážitku, ochrany při podvádění vlastně Real ID, Battle tagy a různý sociální funkce atd. Tohle samozřejmě trošku namíchlo další vlnu hráčů, protože nikdo v podstatě z nás nepřikládá hodnotu Real ID, protože to v momentálním stavu nemá absolutně žádnou výhodu, žádný smysl a samozřejmě taky Battletagu nebo multiplayeru, protože první dva pro nás nic neznamenají v podstatě a ani neznamenali v Diablo 3. No a třetí můžeme udělat i bez nutnosti stálého připojení k internetu. Nicméně z hlediska různých podvodů, pirátství a dalších věcí můžeme vidět nesporné výhody ukládání všech věcí na serverech. Dalším bluepostem jsou paragony nebo paragon levely mrtvých postav. Mnoho hráčů se dokolečka a stále na forech ptá vývojářů, jestli zamýšlejí vlastně paragon zkušenosti zahrnout i paragon levely již mrtvých hardcoreových postav. A na tuto otázku odpověděl samotný Dave Travis, který řekl, v současné době velice diskutujeme nad otázkou, co uděláme s charaktery, které jsou na hardcore již mrtvé, a jestli do celkových paragon zkušeností zahrnout i jimi získaný paragon level. No, zatím to vypadá tak, že do paragon zkušeností se zahrnou i mrtvé postavy a jejich paragon levely. A říká, že to momentálně se rozhodli z toho důvodu, že Paragon 2.0 má odměňovat hráče, kteří věnovali spoustu času do hraní konkrétní postavy. A podle této filozofie vlastně Blizzard a Dave Travis nevidí důvod, proč by se měli vlastně hardcore hráčům odepírat zkušenosti, které již získali dříve. No a třetí bluepost, o něm nám řekne něco Sentry, kterýho tady vítám a máš slovo. Já vás lidi zdravím na dnešním SL-ku a poslední bluepost se týká Paragonu 2.0 a rozdělování bodů v něm. Současně jsou známé asi tyto věci. Bude to fungovat tím způsobem, že za každý Paragon level dostanete možnost dát jeden bod do statu a mělo by to skalovat tím způsobem, že za řekněme první Paragon level dostanete možnost utratit bod v kategorii základní statu, jako je Strength, Dexterita, Inteligence, Vitalita. Za další Paragon level dostanete možnost utratit bod v ofenzivních abilitách, což je Critical šance, Critical Damage, Attack Speed, redukce na cooldown. Za třetí Paragon level, jakoby v pořadí, dostanete možnost utratit bod v defenzivních statech, čili HPčka, All Resy, Dodge Chance, Armor, Block Chance. A za čtvrté dostanete možnost utratit bod v utilitách, jako je pickup radius, movement speed, regenerace resursů nebo maximální resurs. Pak se tady ta mechanika bude opakovat furt dokola až do maximálního capu 800, což vlastně vychází z toho, co jsme viděli na fotkách, kdy máte možnost vlastně 4 záložek a v každé máte 4 možnosti na vylepšení až do maxima 50. Jo? Takže to máte vlastně 4x50 je 200 x 4 záložky je 800, čili po 800. paragonu se dostanete do fáze, že nebudete moc co jakoby fixně vylepšovat a další body budete dostávat přímo do základních statů.
To je asi tak k tomu Bluepostu všechno. Ještě bych zmínil jednu věc. Spousta lidí se dohaduje, jakým způsobem to bude dělaný. Zatím není oficiálně nic známého, ale takové ty teorie o tom, že se vám sečtou všechny Paragon levely na současných postavách a dávám to výsledný level do Paragonu 2.0, je podle mě hodně scestný, protože to byste teďka všichni měli maximálně Paragon a dávalo by to smysl. Takže předpoklad je takový, že se vám to bude skalovat podle dosažených experience, čili se vám sečtou všechny XP na všech postavách, které máte na softcoreu a nebo na hardcoreu, to vám dá nějaký součet v experiencech a podle toho, jak se bude skalovat nový Paragon, tak se vám označí nový Paragon level 2.0. Pokud byste to skalovalo, jako teďka to je, což je v průměru při těch nejvyšších Paragonech asi 3% plus experience na získání další Paragon, tak při 5 postavách na 100 se dostanete zhruba na nějaký 156. Paragon. Jo, čili kdybyste měli 10 postav na 100 třeba na softcoreu, tak se dostanete zhruba na nějakých 175-180 paragonů asi maximálně, zbytek se nemusí dohrát. Ale to podle aktuálního počítání by to asi mělo být. Počítám, že to bude nějaké snížení na tom, než je teďka, to by to bylo jakoby hodně hardcore to takhle způsobem hrát, takže to asi bude něco nižšího, ale rozhodně nepočítejte s tím, že se vám všechny paragony sečtou a dají vám výsledný. Takže tak tolik tomu Bluepostu. OK, no a nebudem to zdržovat. A půjdeme hnedka na hlavní téma, což je aukční dům a obchodování v Diablu, a my to vezmeme hezky průřezem Diabla jedničky, dvojky i trojky. A začneme teda u Diabla jedničky. No, co říct o Diablu 1? V Diablu 1 se moc neobchodovalo. Mohlo za to, že vlastně lidé neměli moc počítačů, neměli samozřejmě moc internetového připojení. Další velice důležitou věcí, proč Diablo 1 byla v tomhle směru, řekl bych, od dvojky a trojky hodně odlišná, je, že hra obsahovala zásadní chybu, která nikdy nebyla opravená, a ta chyba byla, že zaručovala rozmnožování předmětů dle potřeby, ať už šlo o peníze, láhvičky a další věci. Je docela s podivem, že tahle chyba vlastně nikdy nebyla opravená. Další věcí je, že hráči, co už měli internet, byli z pohledu, třeba můžu to říct i trošku z mého pohledu, byli jiní než dnešní hráči. Spíše se stávalo, že věci se dávaly zdarma, nebo se dával kus za kus, a všechno to mělo vlastně asi, všechno to bylo asi z toho důvodu, že Diablo 1 vyšla v době, kdy vyšla. V úzovkách většina hráčů byli takový jakoby rytíři, gentlemani, a ještě to nebylo moc o penězích, ale hlavně o zábavě, a to nejen jakoby vyděláváním přímo v hrách, ale zároveň i že tvůrci dělali hry spíše pro zábavu než zisk, jestli se to tak vůbec dá říct samozřejmě. Taky bylo samozřejmě v Diablo 1, že bylo hodně RPGček, který ten celý žánr byl strašně na výši, a bylo teda hodně klanů, bylo opravdu obrovské množství klanů, více než v Diablu 2. Aspoň si to myslím, každopádně o nich bylo více slyšet, aspoň z mého pohledu. A tam se vlastně ty předměty předávaly. A komunita v podstatě na tenhle žánr akčních RPGček si vlastně v podstatě zvykala a tak nějak jakoby držela více spolu, čili ta komunita byla spíše na to mezi sebou si dávat, protože ta komunita opravdu na tom Battle.netu a na tom netu byla opravdu malinká. No, co se týká singlu, protože sice to není vložený aukční dům, ale nějaký zisky, obchody snažíte si vydělávat i na hře, když hrajete single mode nebo offline mode, tak v Diablu 1 jste si v podstatě věci házeli na zem ve městě, ty předměty nemizely, zůstávaly vám tam. Samozřejmě další věcí pro offline mod bylo hodně nepříjemný, záleželo na vás, jestli si tu hru, nevím, ani ne, že chcete zkazit, ale asi urychlit bylo, že existovaly samozřejmě různý programy, které vám nechali dropovat jenom legendární věci a podobně, potom jste si přes chybu mohli namnožit. Samozřejmě, když potom vyšla PlayStationová verze, která byla samozřejmě offline mod, pro jednoho, pro dva, teď nevím přesně, tak samozřejmě tu chybu to tam neobsahovalo. No, Sandra, já se zeptám, ty máš nějaké zkušenosti s jedničkou, nebo z toho, co jsem říkal, když to porovnáme třeba s dvojkou, s trojkou, vidíš tam nějaký velký rozdíly v tom posunu? Samozřejmě ještě to probereme později, ale teďka obecně, jestli
vidíš velký posun nějakým směrem a jestli ti to líbí vůbec ten posun. Tak posun tam je obrovský, že jo, ta jednička de facto z dnešního pohledu úplně jináčí typ hry, je to akční RPGčko, samozřejmě obsahová tu známou chybu s tím množení, což je věc, kterou znali všichni, jak se přesně dělá, tam ty chyby dokonce byly dvě, co vím, jedna fungovala přes portál a druhá fungovala jako přes lahvičky v liště, že se dali množit, myslím, že se to dá dělat peníze, kam přesně jak to bylo, to všichni hráči využívali. Naštěstí tenkrát, kde byl ještě ten internet, tak se to dělalo spíš pro vlastní potřebu, takže to ještě nějak neovlivňovalo ostatní hráče, ovlivňovalo to prostě akorát tebe jako hráče a pokud si takhle chtěl na maxovat postavu, měl tu možnost, ale bylo to prostě jen pro tebe a nikdo ti nebyl ovlivněný, což je asi největší posun toho, co se děje teďka, jak funguje teďka ekonomika a mechanika Diablo 3. Co se týká ty Diablo 1, tam vlastně si expil do nějakého levelu, prošel si všechny dungeony a už si vlastně neměl jak a kam dál expit. Potom si musel jít do vlastně open hry, otevřený hry na Battle.net, aby si mohl dál postavu expit a bohužel tam už se tady ty neduhy začaly projevovat, protože ty s načítovanou postavou, jak se říká, si klidně mohl jít do mulťáku, samozřejmě tenkrát byla jiná doba, ten Battle.net asi Blizzard byl rád, že vůbec jim funguje. Na to, že by řešil ještě problémy, protože evidentně tu chybu v tom kodu nikdy neopravil. Možná, že protože mezi jedničkou a dvojkou nebyl zas tak dlouhý rozdíl časový. Myslíš si, že čistě teoretická otázka, myslíš si, že kdyby v jedničce ta chyba nebyla s tím kodováním, že by se s tím začalo s tímhle blbnutím třeba v Diablu dvojce později, anebo si myslíš, že z té jedničky to do té dvojky tak nějak přišlo, jakoby tak už šlo tam vydělávat, šlo tam něco, tak to zkusíme taky? Nebo myslíš, že tady ta myšlenka úplně zcestná? Myslím si, že i kdyby to v té jedničce nebylo, tak v té dvojce to prostě, lidi jsou z principu jsou zvyklí prostě najít chybu ve hře, která jim tu hru ulehčí, ať už je to jakákoliv, takže oni by si v té dvojce prostě přišli na nějakou jináčí mechaniku, která by tam fungovala, že jich tam bylo hodně. Takže ono je to úplně jedno, jestli v té jedničce něco bylo nebo nebylo, to ono by to stejně přišlo. Akorát možná ta jednička by byla pro spoustu hráčů v ozovkách zábavnější, protože by to prostě neurychlovali. No, naštěstí Diablo 1 byla v úzovkách tak primitivní, že existovaly i programy na vaší ochranu, abyste neobchodovali jakoby se zdvojenýma předmětama. Takže v podstatě šlo ten předmět v úvozovkách dát do trade okna nebo na zem nebo prostě někam. Schodili jste hru, zapli jste programek a ten vám řekl, jestli to číslo toho daného předmětu je opravdu unikátní a jestli není skopírování, jestli to prostě není kopie. Takže jste měli takovou trošku jistotu. Samozřejmě opět to byl zásah jakoby do hry, do zdroje toho té hry, což většinou znamená ban, nebo může to mít následek ban, protože jakýkoliv zásah vlastně do klienta hry, něco, co ho upravuje, je trestný, je pod pohruškou zrušení účtu nebo smazání a tak, ale tenkrát ta technologie nebyla taková dobrá. A než budem pokračovat, Sentry, když jsem tady řekl o těch jakoby dobrých programech, co tě chránili, abys nekupoval věci, které jsou jakoby podvodem získané. Když se posuneme trošku dál, myslíš si, že jakoby obecně by měli, nebo že hráči jakoby vyrábějí i programy, které tě ochraňují, protože opravdu tady to jako to byla velká pomoc té jednice, kdy se fakt kopírovalo o 106 a někdy si to skopíroval, aniž by si chtěl, protože ta chyba ti to občas kopírovala sama. Myslíš si, že asi si myslí, že to byla obrovská menšina lidí, co se snažili jako by dělat programy, které pomáhají hráčům zjistit, že nejsou očurávány od jiných. To byla asi výjimka možná. Tak nemuselo to být výjimka, mohlo to být výjimka, že jsou jeden, dva hráči, kteří díky tomu dostali ban, byli to svolokonský nějací programátor, že prostě vytvořili si nějaký soft, který jim v tom jakoby pomáhal, aby se to nestalo znova, stalo se to trošku populární, dostalo se to na internet, by byl tehdy docela v začátcích a dostalo se to do nějakého širšího povědomí, takže to je prostě jakoby věc, která se běžně děje a je to jakoby, z jedné strany je to dobře, z druhé strany jakoby zase smutný, že to prostě cílo na jednu chybu, která byla všeobecně známa, nebyla nikdy opravená. Ale pokud tam prostě byla někdo s tím nic nedělat, tak je dobré, že jakoby někdo udělal něco, co tomu jakoby zabránil. V dnešní době se jakoby nedělají takovéhle softy, ale uveřejňují se zase videa, uveřejňují se prostě články, co jak funguje, nefunguje, co si člověk má dávat pozor. Takže jakoby ti hráči furt jsou tam prostě i dobří a jsou tam prostě i špatní. To tak vždycky bylo a bude.
Já teda nevím, už jsem zapomněl, když jsme se o tom bavili před začátkem, jak moc velký zkušenosti máš s Diablou jedničkou, nebo s Diablem jedničkou, ale máš ty nějaký osobní příhody, zkušenosti a když už jsme u toho obchodu, třeba nějaký předmět, který si vytradoval, nebo kterého ses nikdy nechtěl zbavit, nebo máš nějakou v úzovkách perličku z natáčení? Jo, vybavuju si předně, byl to nějaký, teďka jestli byl oboruční nebo jednoruční meč, ale mám pocit, že to byl jednoruční meč, který jsme koupili s bratránkem u Virta, ten měl teda úplně brutálně velkou rychlost sekání a taky nějaký obrovský staty, jakoby v porovnání s předmětem, kterýma jsme tenkrát hrávali, byl to jakoby docela i high-end předmět, nebyl to ta legendárka, byl to normálně modrý magic. A vím, že jsme si kvůli tomu jakoby museli nadupovat goldy, aby jsme vůbec byli schopni koupit. A vlastně bratránek doteďka mi vyčítá, že jsem mu tenkrát smazal postavu s tím mečem, protože jsem potřeboval ušetřit místo na hardisku, jsem zmiňoval někde v nějakém podcastu. Takže já jsem jako tady v tom smyslu, jakože takový by se dalo říct in-game obchod, který jakoby mám co se týče zkušenosti v jedničce, jinak co se týče jedničky, já jsem hrál vyloženě sám. Takže nějaký extra zkušenosti v Battletu v tom smyslu nemám, spíš v takovým tom kamarádském duchu, že prostě mi něco padlo, když jsme hráli s kamarádem doma na lance, co jsem měl, tak jsme si ty itemy prostě dávali, takový ten prostě fair play obchod, jak se tady dělá úplně běžně i ve trojce. No, aby jsme to Diablo jedničkou uzavřeli a pustíme se do dvojky, tak chce to asi říct, že Diablo jednička byla v jiném času, v jiném prostoru, v jiné dimenzi. Hráči tenkrát mysleli jinak, neříkám, že byli horší nebo lepší, prostě mysleli jinak. Hra měla své chyby, obchodování na nějakých web stránkách nebo podobných věcích v podstatě nefungovalo. Drtivá většina obchodů, aspoň kolem mě, samozřejmě někdo jiný může mít úplně jiné zkušenosti, se většinou odehrávala okolo klanů, guild. A samozřejmě na singlu si lidi nechávali věci na zemi. To bych se ještě zeptal, hrával si to single, nechával si, měl si celé město posetý zbraněma a měl si to hezky rozstříděný, nebo to u tebe takhle nefungovalo? U mě to takhle nefungovalo, já jsem teda single jakoby hrával, no takhle, já jsem primárně začal hrát jakoby multiplayer, protože já jsem měl verzi upravenou, která fungovala bez Battle.netu jakoby online, takže já jsem hrál primárně multiplayer, takže o toho jsem vůbec nevěděl. A tohle byla věc, které jsem si jakoby všiml až později, když jsem začal hrát single, všiml jsem si, že ty mobové tam jakoby v ozovkách mizí, když je vymlátí už tam nejsou znova a že tam mi zůstávají itemy na zemi. Ale využíval jsem to vyloženě jenom pro goldy, když jsem prostě potřeboval někam vyložit, co se týče itemů, tak jakoby vůbec, to jsem měl permanentně na postavách a neměl jsem jakoby nějakou potřebu to odkládat. Mhm. My teďka si teda dáme první videjko a pustíme se za malinkou chvilku na Diablo 2, o kterém si budeme povídat díl a potom si dáme další videjko a pustíme se na Diablo 3 a nakonec dnešního pořadu pro vás máme, bych řekl, hezký překvapení, takže se nechte překvapit a jdeme na to. Tak, to byly obrázky Crusadera. Doufám, že se vám líbily. A máme před sebou Diablo 2. Tak, čím bychom začali? Diablo 2, nebo začneme trošku obecně.
Diablo 2 bych řekl Sentry, že už si proskoumal trošku víc a než se do toho pustíme, tak co se týká obchodu a nejen mezi samotnými hráči, ale i obchodu s obchodníky a podobně, jak velký zlom to pro tebe byl a možná proč to byl tak velký zlom? Tak zlom to byl obrovský, z jednoho prostého důvodu přibylo obrovské množství itemů, už se dalo jakoby rozlišit, co je endgame gear, co není endgame gear a co je potřeba pro danou klásu jakoby na nějaký konkrétní build. S tím vlastně vznikla obrovská poptávka po předmětech, rozmohl se internet jako takovej i u nás v České republice, takže prostě člověk začal využívat nějaký fora, začal si prostě četovat s kamarády, začal s nimi hrát nějakým způsobem online a tyhle ty všechny prvky přispěli k tomu, že obchod nabyl na významu, aby se tu postavu nějakým způsobem vylepšili, když nepočítám ty nelegální cesty, o kterých budeme mluvit, takže byla to prostě obrovská změna a tak nějak dalo by se, že takový naklonila ten žánr trošku někam jinam. Ok, já děkuji za úvodní slovo, no a pojďme si to pomalinku rozebrat. Diablo 2 mělo vlastně svůj obchodní kanál, který byl rozdělený, byl uvozovkách na tu dobu poměrně přehlednej. A já se rovnou zeptám, Sentry, využíval jsi někdy tradovací channel? Já osobně jo a musím říct, že pokud si hráč na to z mého pohledu zvykne, tak ten obchod v tradu, a to musím ale teda oproti trojce říct, i když se k tomu později ještě dostaneme, že v Diablo 3 je ten chat opravdu malý, zatímco v Diablo 2 byl přes půlku obrazovky, takže se tam obchodovalo velice v klidu. Takže zeptám se na tvůj názor, zkoušel jsi tradovat ve dvojce přes channel? Ve dvojce jsem to neskoušel, zkoušel jsem to ve trojce. Přijde mi to jako mechanika, která jako je funkční, ale v dnešní době se to dá řešit prostě nějak jinak. Ale v té dvojce to mělo podstatně, protože tam těch mechanik jakoby in-game moc nebylo, takže tam věřím tomu, že to muselo nějakým způsobem fungovat dobře. Konec konců ten chat, jak si říkal, tam byl úplně jiný. A věřím tomu, že to prostě fungovalo a ty itemy se dali koupit poměrně dobře a nebylo ani nějak moc podvodů. Už nevěděl, jak to udělat. Přesně tak. No, dalším velkým krokem bylo to, že se mohly zakládat hry s libovolným názvem. Většinou to fungovalo tak, protože dneska mluvíme o obchodování, že nabízející napsal, prodám třeba runu, dejte nabídku, šel AFK, šel nebo POK, pryč od klávesnice, prostě se ztratil, nechal postavu ve hře a hráči přicházeli a do chatu mu psali nabídky a hráč potom, co přišel po hodince, po dvou si z té nabídky vybral, hráči kontaktoval, protože to samozřejmě pokaždé, když jste vešli do hry nebo napsali, tak to napsal váš nick. Tohle bylo hodně vyčítáno Diablo 3, že tady už to budeme trošku možná i prolínat tu dvojku trojku. Té trojce bylo hodně vyčítáno, že nejdou zakládat hry, ale to je spíš, nebo hry s vlastním jménem, místo toho vyrobili tagy a podobné věci. Možná, že kdyby šli zakládat hry s vlastním jménem a zrušil se aukční dům, a samozřejmě o tom budeme mluvit později, takže jenom stručně, Sentry, možná by ten dopad nebyl zas tak jakoby extrémní. Sice stále by to nebylo, že si namačkáš pár čudlíků a máš to hnedka rychle, na druhou stranu bys vlastně do popisku hry mohl napsat, co přesně scházíš, po případě základní staty, takže by to v úvozovkách mohlo splňovat, protože kdo neví, tak samozřejmě hráč taky nemusel jít pryč, mohl dát nabídku a celou dobu si vlastně v té hře farmil. Pak hru opustil, hra se zrušila, založil si novou, kde opět napsal svoji nabídku, kterou měl skopírovanou, ctrl, a vlastně celou dobu hrál a nezdržoval se. Čili v podstatě jakoby farmil aukční dům, ale akčním způsobem. Jak se stavíš k tomuhle? To je docela, možná i na dnešní dobu docela přijatelná možnost, ne? No, přijatelná. Jak se to vezme? Jednak by tam byl obrovský bordel v těch hrách, protože Blizzard se vyloženě snaží o toto maximálně zjednodušit. To vlastně vychází teďka z toho, jak vypadají ty tagy a jakým způsobem hráče tlačí do koopu, takže teď ten způsob jakoby by mohl fungovat, ale myslím si spíš jakoby v tom smyslu, že ty bys viděl bych to jinak, viděl bych to, že posledníka máš prostě open public hru a v pole současných tagů a ty bys tam mohl někam nějakým způsobem nějakou nástěnku prostě napsat, prodávám ten a ten předmět. Nebo bys to měl prostě někde napsaný v nějakým menu a automaticky se logneš do hry, tak si to prostě napíše na nějakou nástěnku nebo co takového. Ale vyloženě jak to bylo v té dvojice, to mi přijde dneska jakoby hodně velký krok zpátky, hlavně po tom všem, co už funguje někde jinde, nebo jak třeba fungovalo AHčko. Mm-hmm.
Posuneme se dál, samozřejmě s příchodem datadisku do Diabla 2 přibyly samozřejmě runová slova, taky přišel vlastně s celým Diablem 2 přišel nový Battle.net a samozřejmě přišla obrovská, jak už si sám řekl, dostupnost internetu. No a tam se vlastně začal rozvíjet obchod i mimo stránky, proti kterým, nebo mimo hru na webových stránkách, s čímž Blizzard poměrně se snažil něco dělat. Dokonce se mu povedlo některé stránky zrušit, protože se tam třeba prodávalo za opravdu za reální peníze a podobně, a to se Blizzardu hodně nelíbilo. Dost často se tam taky stávaly podvody, i když ty fora měly vlastně jakoby filtr, jakoby na blbý lidi prostě, tak i kdyby prostě všechny vymítili, stejnak první obchod se musel uskutečnit a ten hráč mohl podvíc, takže oni sice vyškrtli, vymazali, dostal jakoby dislike, že neprošel, že obchod nebyl uskutečněn a vlastně ten hráč už neměl šanci, ale vlastně ten jeden předmět získal. Vypojil se třeba pod jiným nickem z jiné IP adresy a takhle mohl jakoby očurávat lidi. Potom ovšem bylo, že byli hráči, kteří měli třeba 30 potvrzených dobrých obchodů. Tenkrát další věc, byl na to i hack, byla na to chyba, byl na to i bug, že ten trade obchod nefungoval moc parádně, když jste dali tradeovací okno, takže tenkrát, a to se bude možná hodně lidí divit a nebudou to chápat, tenkrát se obchodovalo tak, že jste přišli, že jste se domluvili na foru, přišli jste do hry, tu věc jste hodili na zem a on, ten druhý hráč, tu věc hodil taky na zem. Oba dva jste jistý země sebrali, poděkovali jste si. Občas se samozřejmě stalo, že Battle.net vlastně v uvozovkách verze 1.0 spadla, přišli jste oba o předměty. Někdy, když to spadlo, tak jste o ty předměty nepřišli, protože to mělo nějakých x sekund dozadu jakoby zálohu. Ale tam, tady se sem tedy zeptám, tenkrát, já nevím, za prvý samozřejmě, možná to bylo jinýma lidma, že tenkrát ještě, i když si tenkrát samozřejmě už našli prostě jako lidi, co chtějí podvádět, ale možná to bylo o tom, že prostě ty lidi měli na sobě, jakoby, že měli 30 úspěšných obchodů a lidi se tudíž s nima jakoby nebáli tu věc hodit na zem a vyměnit si. Asi si nedokážeme představit v dnešní době, že bychom tu danou tradovanou věc před úplně cizím člověkem hodili na zem a věřili tomu, že nám ji hodí taky. Co myslíš? Ne, dnešně bys to přesto nedokážu, dokonce to mám i ze zkušenosti jednoho mého kamaráda potvrzené, že takhle to prostě nefunguje. Jakmile padne zem nějaká dobrá věc, nedej bože z tvýho vlastního gíru, tak seš bez toho, pokud tam nemáš account bound danej gem. A což toto je ještě Blizzard nesmí mít bugle, že jo, protože... Přesně tak. Stávalo se nám, že i netradovatelné obchody, teda netradovatelné věci šly tradovat úplně v klidu, když se hodili na zem, nešli v tradu, ale šli po zemi. No, samozřejmě, teda rozmohly se různá fora s prodejem, většina těch for byly spíše okrajovou záležitostí a hlavně a především spíše pro PvP hráče, protože PvP hráči, mezi který jsem se řadil i já, než bych byl nějak úplně extrémně úspěšný, to zase ne, ale většinou jsem se setkal, že se tam prodávaly opravdu špičkový rareový top itemy nebo prostě různý talismany a podobné věci, čarmíky. A ta klientela tam byla spíše takový malá komunita, kde se ty hráči mezi sebou poměrně dobře znali, protože byli i z Euro PvP ligy a podobně, takže tam většinou si i v té době jakoby hráči dbali na své jméno, že si opravdu dávali pozor, aby nic nepodělali, snažili se být slušní, protože kdysi, nevím jak teď, nemůžu to hodnotit moc dobře, kdysi si prostě hráč zakládal na své jménu a zakládal si na tom, že jakoby fair v obchodech a podobných. Prostě jeho jméno, jeho nick bylo jeho vizitkou a byl hrdý na to, že ho má. Což nevím, jestli v dnešní době se nosí v nějakým velkým... No, asi se to nosí, ale není to asi tolik rozmohlý. Každopádně, když pomineme tyhle ty fora, začaly samozřejmě nové technologie, ten Battle.net 1.0, jestli já mu to teda budu říkat, dneska nebyl až tak perfektní, takže samozřejmě rozmohly se boti, co chodili do her, nabízeli svý předměty za reální peníze.
začala doba, že lidi se začali měnit a začali se snažit ve hře vydělávat skutečný peníze a podobně. A ty si Sentry, myslím, hrával jenom offline mod, jestli se nepletu, nebo hrával si taky trošku Battle.net? Ne, Boku jsem hrál vyloženě offline. Myslíš si, nebo poznal si, tak se ptám si jinak, poznal si třeba na sobě, že se jakoby jako hráč měníš, že co jsi si dělal v jedničce, si třeba ve dvojce bys nedělal, nebo myslíš si, že je to prostě celkově, že ta lidi se posunuli, hra se posunula, přece jenom bylo tam PvPčko, mohli v tom už být větší peníze, lidi měli jakoby hodně přístup na net, měli už i mašiny, které to rozjedou. Myslíš si, že to všechno tohle byly jakoby hlavní příčiny, proč začaly fungovat boti, že prostě když jednička byla takový fenomén, že na dvojce se ty lidi chtěli jakoby vyšvihnout, ukázat svý jméno, že jsou nejlepší, že mají nejlepší itemy. Myslíš, že tohle všechno dohromady hrálo nějakou velkou roli, anebo je něco, co jsem třeba opomenul, neřekl a co taky mělo roli, že se ty lidi, ty e-peny se jako chtěli hodně poměřovat? Tak ono to je jedno s druhým, že jo. Hodně udělalo to, že Diablo 2 byl vlastně pokračování fenoménu, čili to měl obrovský ohlas, obrovské množství prodaných kopií, z toho vlastně vychází větší množství hráčů, z toho vychází větší množství itemů, které jsou kvalitnější, dají se líp prodat. Je to komu prodat hlavně a lidi prostě, kteří myslí trochu ekonomicky, tak moc dobře vědí, že prostě ten item má takovou cenu, jeden má takovou cenu a jsou schopni prostě pro to dělat maximum, aby to prodali i za reálný prachy, co se dělo třeba na forech, nebo i za in-game goldy, protože ne každý uměl se dostat na Battle.net s nadupovanýma itemama z offline verze. Takže to je prostě daň za to, za tu popularitu ty hry a za to, že prostě se tam dá obchodovat s věcma a vydělávat na tom reálný peníze, to je konec konců vidět i na trojce. To je prostě, to je v myšlení lidí a čím to má větší popularitu, tak tím je větší šance, že to lidi budou zneužívat, nebo v vozovkách zneužívat, to není zneužití, ale prostě jakoby není to vyloženě o té hře, ale to o té ekonomické stránce. Mhm. A budeme pokračovat, oni vlastně, lidé, které se začali měnit, začali se snažit ve hře vydělávat skutečný peníze, protože to prostě, když je nabídka, je poptávka a opačně. Začaly tedy první podvody, a to včetně i podvodů přímo ve hře, se kterými se Blizzard nedokázal, ale podle mnohých ani z nějakého důvodu nechtěl vypořádat. Tohle je opravdu hodně diskutabilní, protože opravdu o některých lidech se vyloženě vědělo, že používají různý hacky, třeba i jenom na obrázky, jo? Ale prostě nebo na barevný písmenka v chatu, ale Blizzard s tím z nějakého důvodu nic nedělal, těžko říct proč. A k tomu se samozřejmě připojila další věc, že přibyly programy, přibyly různé návody, jak zalagovat Battle.net a tím skopírovat například runy a podobně. Což je bohužel, nebo to byla a v Diablo 3 se to chvilku vypadalo, že je, teď už je to možná trošku na ústupu, Blizzard v tomhle má jakoby velký problém, on by potřeboval ty hackery, co hackují ty jeho Battle.nety, Blizzard by potřeboval ty hackery asi nejspíš zaplatit, aby pracovali pro něj. Každopádně pojďme si probrat i single obchod, protože i obchod v single hře se vyvíjel dopředu. Bylo samozřejmě několik možností, jak si v úvozovkách přivydělat pro svou vlastní potřebu. Byly programy, co dokázaly namnožit goldy, různé webové stránky, kde šly stáhnout všechny předměty ze hry a poté jakoby programem natáhnout na postavu. Byly různé mody, které z každého moba zaručovali legendární a setový vybavení a podobně. A za to samozřejmě všechno mohlo to, že ta hra byla stavěná, jak byla stavěná. Spoustu věcí, co jsem teďka řekl, bohužel šla aplikovat i na Realm přes různé podvodné e-maily a podobně. Se občas podařilo třeba nakopírovat, když jste si založili účet na Americe i na Evropě se stejnými údaji, tak občas Battle.net jednička prostě udělal error chybu a propojil vám to, takže jste si jakoby měli šanci, pokud jste byli zručný, ten Battle.net nabourat. Každopádně, Sentry, ty jsi hrával single a určitě jsi, nebo jsi říkal, že jsi znal pár i lidí, kteří ho hráli taky, takže víš o nějakým podobným využívání slabosti jakoby single hry a další, jakoby můžeme být rádi, že D3 je online only, protože byly problémy v kódech, který hráči na single vlastně postavy a má se snažili probourat, na realmy a zpeněžit to.
No tak lidi znám hodně, co hráli single a co tady tohle využívají, tak když to jsem jakoby nějak zestručněně, co se nejvíc používal, jak se používali trenéry, že jste si prostě postavu namaxovali, což mělo jakoby negativní část v tom, že tam šli maxovat třeba i goldy, co máte v inventáři. To pak vedlo k tomu, že jste farmili třeba gamblera, abyste na něm natropovali prostě legendární světové vybavení dle potřeby. Což jakoby do doby, než fungovaly i takové věci, tak vám to fungovalo na každé postavě zvlášť, protože tam nebyla sdílená stežka, takže jste prostě natropovali itemy pro Barbara a natropovali jste to s nekromantem, tak jakoby vám to bylo k ničemu, ale pak začaly vznikat i takové věci, že vy jste byli schopni spustit třeba dvě kopie Diabla na jednom počítači a ty kopie se staly úplně nezávislé, vy jste se zalogovali s každou postavou zvlášť a de facto jste ty itemy mezi tím přehazovali. To byl taky jako docela fouzovka velký průšvih, který tu hru kazil a potom byste se s tím dokázali připojit na Battle.net, tak jste měli prostě mraky i buď to na prodej, a nebo jste byli prostě strašně OP vůči všem ostatním. Další věc, co tady s tím jakoby fungovala, tak fungovalo i to při tom kopírování, že vy jste vlastně vlezli do hry s tou postavou, měli jste třeba nadupovaný, jak se to jmenuje, runy nebo nějaké itemy, vy jste vyházeli, dali jste druhé postavě, vylezli jste ze hry ven a nahrali jste si jakoby starší save, který byl třeba starý těch 5 minut zpátky a de facto ta postava ty itemy měla znova a takhle jste byli schopni si prostě nakopírovat prostě mraky věcí a mít vložně obrovský OP postavy a za tím prostě šlo se logovat na Battle.net. Takže to jsou prostě věci, které se používaly v single hrách, které se pak tak dali aplikovat i na online verzi a díky bohu za to, že tady tohle to není. Ono to sice do určité míry jakoby je zábava, že vy jste schopni tu hru prozkoumat od A až do Z, jenže díky tomu ztratíte vlastně jakýkoliv content, což se de facto teďka děje ve trojce, že víte, jaký jsou to itemy, víte, co je na AHčku a podobně, prostě jakoby nemáte tu radost z toho objevování. Takže tak. To je pravda, je fakt, že pro některé lidi je to kazení hry. Já bych to osobně kažením hry nenazval, já bych to spíše nazval jako zbytečným urychlením té hry, protože ten člověk, co to dělá, ten si tu hru nekazí. On si ji nejspíš velice užívá, protože sám musím uznat, že mít nějaký super itemy a prostě řezat ty mob na desítku je určitě zábava. Problém nastává v tom, že tohle vás asi nebude bavit celou dobu, těžko říct, ale to bude spíš na téma až do Diabla 3. Takže my si teďka dáme opět malinkou přestávečku a pak se vrhneme na Diablo 3. A no, uvidíme, co z nás vyleze, protože hodně lidí se ptá, co si myslím já, co si myslí spousta lidí. My to zkusíme vzít tak nějak ze všech stran, nějak zkusíme nezaujatě probrat všechno možné. Vybrali jsme i různé vaše názory z našeho fora, protože na našem foru jste konečně začali trošku víc diskutovat. Takže když budete diskutovat nadále, tak já velice rád budu různý témata z for řešit v SL-ku. Takže jen tak dál. A my si teda teďka dáme další malou pauzičku.
Tak, to byly obrázky tentokrát Maltéla, předtím to byly obrázky Crusadera. Řekl jsem si, že když už se nám ten data tady zblíží, proč se nedat v pár náčrtech, v pár obrázcích. No a pojďme teda k Diablu 3. A jak jsme říkali, u Diabla 2 Battle.net, nebo spíše jeho starší verze, byla poměrně děravá. Často jsme bývali svědky probourávání kódu, a to především ze strany, jakoby, nechci, aby to znělo zaujatě, ale bohužel taková zkušenost byla ze strany ruských a polských hráčů, nebo spíše hackerů. No, ale výhodou je, že v Diablo 3 máme několik ochran. Některý jsou potřebný, některý můžeme využívat, když budeme chtít, a některý jsou zabudovaný ve hře, jako například Battle.net 2.0. A já poprosím Sentryho, který si připravil takový malý poučný blok, takže směle do toho. Tak jedna z těch ochran je už kdysi dávno zmíněný autentifikátor, díky kterému vlastně máte možnost zabránit komukoliv jinačímu se dostat na váš účet a vykrást vám ho, nebo jakýmkoliv způsobem prostě manipulovat, ať už s postavama, nebo s itemama, nebo s goldama. Autentifikátor je celku známá věc, funguje to prostě tím způsobem, že buď to si ho necháte od Blizzardu poslat jako takový, řekněme, přívěšek na klíče, a nebo existuje aplikace pro chytré telefony, ať už pro iOS, co má Apple, nebo pro Android. A funguje to s tím způsobem, že když se chcete zalogovat do hry, tak po zadání vlastně e-mailové adresy a hesla, tak vás to vyzve k zadání kódu, který vám přidá ten autentifikátor, a máte tam vždycky čas na vyplnění toho kódu. Jestli vám ten kód změní, je to asi 15 nebo 20 sekund, teďka to bych abych na zbytečně nemystifikoval. Pokud ten kód jakoby nezadáte, tak se od té hry nezalogujete. Má to výhodu v tom, že vlastně vy musíte vlastně nejenom přístup k vašemu účtu jako takovému, ale musíte vlastnit i to číslo z toho autentifikátoru, což je super, protože vám se tam nikdo nemůže nalogovat. Nevýhoda je v tom, že pokud ho ztratíte, tak je to poměrně jakoby složitý obejít. Samozřejmě to lze, stačí k tomu jakoby nějakého z dalšího kamaráda, se kterým se domluvíte, že on si prostě buď to z toho aplikaci stáhne, což asi nejde další způsob, do svého chytrého telefonu, tam se zaloguje pod vaším jménem a může vám tam potom přijít jakoby vaše číslo. To jsme konec konců řešili i s kamarádem. Takže to je jedna z ochran od Blizzardu, a ten autentifikátor je i potřeba, pokud si chcete poslat na Ermach nějaký peníze, abyste si mohli koupit item, nebo naopak, abyste ty peníze z toho poslali pryč. Takže je to taková pomoc ze strany Blizzardu na to, aby vám někdo jen tak nezebral věci z účtu, které jste pracně farmili, anebo jste pracně nakoupili. Sentry, myslíš si, že, nebo co myslíš, využije nějak, teď je to čistě spekulace, aukční dům nám končí, myslíš si, že, i když my se tomu dostaneme později, jo, později, ale ve stručnosti, aniž bychom něco prozrazovali, teda jestli je vůbec co prozradit, myslíš si, že ten autentifikátor, nebo ten autentikátor teda, bude využíván k nějakým obchodům v Diablo 3, dejme tomu k nějaký, jakoby třeba burze nebo k nějaký dražbě, nebo myslí, že Blizzard ho už asi jen tak nevyužije a v úvozovkách některý hráči můžou třeba spílat a nadávat, že si koupili něco, co vlastně nechtěli, a utratili za to třeba, nevím, tisícovku. Myslí si, že se strhne taková, ale jakoby nějaká vlna vrtená peníze, jsme si to koupili kvůli aukčnímu domu a teď ho zrušíte? Nebo je to úplná blbost? To si nemyslím, to by se mohlo strhnout stejně jako za nakoupený itemy za reální peníze na Armahu. To je prostě, je to mechanika, která ve hře byla, nějakou dobu fungovala, prostě hráči na to přistoupili, byli ochotni do ty prachy zainvestovat, a pokud se to prostě Blizzard rozhodne zrušit, tak je to na jeho uvážení. Konec konců se to všichni odsouhlasili, když odsouhlasili všeobecné podmínky hry. To je pravda. No a teďka teda pojďme přímo k aukčnímu domu. Aukční dům. Obecně aukční dům byl tak trošku jakoby v úvozovkách nešťastně do hry dán ve smyslu, co všechno umožňoval. Ale zároveň, jak si později řekneme, byl i velice nešťastně výmut, ale Blizzard tomu má jakoby v úvozovkách dobrý důvody, protože má určitou jakoby představu. Ovšem otázkou je, jestli ta představa mu bude fungovat. Ale k tomu trošku později. Čili aukční dům byl rozhodně dobrý nápad a rozhodně to byla, aspoň z mého osobního pohledu, dobrý nápad, dobrá věc. A
Což se ovšem nepočítalo s tím, že hráči ho vymou tak velkým útokem, jak ho vzali. Blizzard to nepředpokládal, ale i přesto bych se nebál říct, že to byla tak nějak jakoby výhra pro všechny. Co si myslíš ty Sentry, takhle v základu? Já si myslím, že aukční dům byl vyloženě dobrým krokem, akorát prostě nebyl dotažený do konce, aby ty hře pomáhal víc, než škodil. OK, a k tomu se vlastně váže další jakoby tematika a kdo nechtěl aukční dům, samozřejmě ho nevyužíval. Kdo chtěl vydělávat, makal na dropech a kdo měl málo jakoby času, pracující nebo tátové od rodina a podobně, chtěli si zahrát s kamarádem a chtěli s nima držet krok, tak samozřejmě ten aukční dům mohli využít. Tyhle ty všechny důvody, co jsem teďka řekl, to je jednoznačné plus. Další velké plus bylo, že to bylo v podstatě poměrně bezpečné. Jasně, Blizzard na tom vydělával něco málo, pokud vím, Real Money Auction House taky, to vlastně Real Money Auction, nebo obyčejný Real Money, co to kecám, Real Money a normální aukční dům prostě jakoby nějak odváděli goldy ze hry, takže to bylo v podstatě taky dobrý, i když ta ekonomika pro někoho byla zničená, pro někoho ne, já osobně se spíš kloním trošku k té straně, že ta ekonomika díky tomu aukčnímu domu byla zničená, ale tak za to si můžeme v uvozovkách sami my hráči, jak jsme se s tím aukčním domem naložili. Samozřejmě Blizzard nám taky nedal zrovna moc jakoby možností, příležitostí, co s tím dělat, co s tím nedělat. Je to přece jen komplikovaný. Asi největší klady toho aukčního domu bylo, že hráči, co makali, se mohli nějak v té hře odměnit. Třeba i těma real money. A další věc, ty podvody s těma věcma v podstatě vymizely. Byli jste jakoby chráněný Blizzardem, nemuseli jste nikam chodit, což byla určitě taky výhoda. A jak jsem říkal, tou třetí asi největší výhodou bylo, že ty hráči, co opravdu mají málo čas a hodlají nebo jsou ochotní něco utratit, tak to do toho dali. Proč ne? Byla to jejich volba. Co Sentry tomuhle tématu bys řekl ty? Jsou tam nějaké další věci, které byly plusové? Tak plusové byly třeba ty, že když jste fakt jakoby měli lak a farmili jste hodně dobrých itemů, které jste de facto jakoby mohli rozdělit mezi svoje postavy. A pak vám zůstali třeba jenom tomu příklad, zpadly vám 3 mempa s kitem 6-kový, maximální stat na STR, nebo na dexce. Jo, ale jestli já takhle všechno prostě v maxu máte 3, že jo, tak na postavě jakoby narvete 2, teďka máte jednu super helmu a co s ňou. Kdyby nebylo ač, to musíte někam ven, dávat to někomu takovou dobrou helmu jen tak, to je jakoby, mně by se to osobně nechtělo, že jo. A ta aukční dom prostě bylo super, jak se takovéhle prostě věci zbavit v vozovkách a dostat to aspoň nějakou odměnu, když už ta byla takhle jakoby dobrá. To mi přišlo jakoby hodně dobrá myšlenka, stejně s tím, že když prostě někdo neměl hrát, což konec konců jsem se s tím jako taky potkal, jsem nějakou dobu nehrál, pak jsem se zalogoval a prostě všichni byli o, řekněme, jedno takový velký DPS jakoby dál díky ty farmě a podobně a já jsem s nima nemohl hrát, tak jsem prostě taky hledal nějaký způsob, jak se dostat ke goldu nebo k nějakému lepšímu gearu a to aháčko, a to bylo úplně vynikající. To jsou prostě věci, které ty hře budou chybět a bude to ty hráče jakoby mnohem víc rozdělovat od sebe, pokud se někdo ty hře vrátí po dlouhé době, tak prostě bude hrozně moc pozadu a nebude to mít jakoby jak nabustovat, pokud někdo nějaký item nedá, což je otázka, jak to bude fungovat, že jo? Protože ten obchod půjde jakoby na čema cestama, když ten auction house nebude. To, co říkáš, je pravda, na druhou stranu nevíme, jak moc si itemy budou padat, jak moc to ty hráče oddělí, to jsou prostě jakoby spekulace, takže od nás to berte, takže my se opravdu snažíme říct všechny strany, nejsou to jakoby vloženě všechno naše názory, ale snažíme se prostě říct všechny názory, co jsme kde našli. Takže nás prosím proklínejte nějak v poklidu. Potom samozřejmě to byly jakoby v úvozovkách ty nejznámější klady, ale samozřejmě byly hlasy i proti. Lidi se bouřili. No, pravdou bylo, že pokud jste hráli s hráčem, co používá aukci, nebo nehráli s hráčem, co používal aukci, tak se pro vás v podstatě nic nezměnilo. Žili jste si svým životem. Rozdíl, nebo možná pro někoho problém, byl až v tom, když jste byli ve hře s hráčem, co používá aukční dům. Protože hráči, co nepoužívali aháčko, většinou jenom jakoby vláli, proto se jim začalo říkat vlajka za hráčema, co aháčko používali a prostě jenom běželi, sbírali,
Což samozřejmě někteří hráči nesli nelibě, některým to naopak vyhovovali, že se vezou a byl, občas byl jakoby velký problém v open hrách nebo v publikách sehnat partu, která vám bude jakoby vaším, pro vaše tempo bude vyhovovat. Protože někdy jste prostě neměli na šestku, na sedmičku, mohli jste tak maximálně do trojky a když tam byl někdo s aukčním domem, tak se mohlo, nemuselo stát, i když je pravdou, že ten aukční dům ty hráči jakoby trošku od sebe odstranil, ty, co kupovali, hráli na vyšších, ty, co nekupovali na nižších, ale i přesto, jaký bys ty centry viděl, ani tak, no ono se nedá říct, že by to byly jakoby nějaký nevýhody, spíše o jakých věcích víš, že lidi na ně nadávali, ať už oprávněně nebo ne, co tobě nějak utkvělo nejvíc v paměti, v hlavě, na co lidi nadávali. Tak nadávalo se hodně, si pamatuju třeba z loňského podzimu, když se farma de facto jenom trojka, ještě bez MPček, že jo, měl tu jednu obtížnost, tak byl hrozný problém v tom, že pokud nějaká postava byla prostě šíleně přebustěná, tak to všechno dávala pomaličku na IK, vy jste prostě byli jako vlajka, ta hra vás nebavila, běhali jste za nima, jo, to byl hrozně velký problém a de facto jako byste neměli možnost jak jinak jakoby expit, protože když jste se logili do publiku, taková postava prostě byla, tak to bylo jenom o jednom běžda sbírat drop a to nebyla jakoby ta správná zábava a zase na druhou stranu jakoby nevyužít toho, že jo, když už on takhle rychle dává a tebe to XP, což je jakoby věc, která by v té rebate asi neměla, ale bohužel tam jako nějakým způsobem je, vždycky tam asi bude, ty MPčka tomu jakoby pomohly, že ti hráči prostě jakoby většina z nich se jakoby snaží hrát svoje MPčko, bohužel se na to cítej, prostě lezou na vyšší, proto aby někdo tahal a podobně. Je to takový prostě rozdělení těch hráčů jako na další skupinky, což je jakoby špatně, no, chtělo to nějakým způsobem poladit. Blizzard doufá, že to odebrání AH tomu pomůže, když budou pořádný dropy a všichni v fuzovkách zhruba na stejný úrovni v nějakým ekvivalentu, takže uvidíme, jak to bude, no, těžko říct. Samozřejmě mělo to plusy, mělo to minusy, hlasy se ale jakoby spíše bouřily proti, těžko říct vyloženě proč. No, samozřejmě nevonilo to všem, protože asi ten největší argument odpůrců aukčního domu je, že, nebo horší věc byla, že aukční dům vlastně převažoval v myšlenkách hráčů víc než to, že budou hrát a ten předmět si dropnou. Což z pohledu hry, ať máte rádi aukční dům nebo nemáte, není asi úplně ono. Samozřejmě, každý jsme jiný, každý má svoji vlastní potřebu, takže nedá se říct, že aukční dům je zlo, jako se vyloženě nedá říct, že aukční dům je dobro, prostě každý by si měl najít v tom to svoje. Ovšem vývojáři Blizzard si myslí za nás něco jiného, já s ním osobně sympatizuji s tím jeho názorem, že opravdu hlavní prioritou hráče by mělo být získávat věci z MOBA, ne z aukčního domu, ale opět je to o každém vkusu, spousta lidí se mnou nemusí souhlasit, spousta lidí se mnou může souhlasit, takže je to dost komplikovaný. Každopádně ty hráči si, co používali aukční dům, si v úvozovkách, opravdu v obrovských úvozovkách, prosím nechytejte mě za slovo, ničili, ale spíš bych řekl, ničili je špatný slovo, spíše urychlovali hru. A samozřejmě, když si urychlíte hru, a to je jedno, jestli je to legální nebo nelegální cestou, když si urychlíte brzo v té hře, asi budete souhlasit, že brzo v té hře nemáte co dělat, že se nudíte, protože samozřejmě Diablo 3 tomu hodně pomáhá, protože ní v úvozovkách není co dělat a i když je v ní mnohonásobně více věcí co dělat, než ve dvojce a v trojce, tak prostě je tam nuda. Je tam nuda, hráči už nemají co dělat. No a co, jak by centry, zeptám se ty, jak to vidíš ty s tímhletím, no, myslíš si, že hráči někteří si jakoby neuvědomili, že si trošku ničí hru? No tak hráči se začnou dělat vcelku jasný, protože málo který hráč jakoby přemýšlí o to nebo vůbec. To je všeobecně jakoby lidský vzorec myšlení, že drtivá většina lidí přemýšlí tím způsobem, že přemýšlí na krátkou vzdálenost. Oni přemýšlí jakoby, že dneska potřebují, dneska chtějí a neuvažují o tom, co bude za rok, za dva, za pět let. Oni prostě dneska chtějí si zahrát s kamarádem, potřebují na to mít o 20 000 větší DPS, tak vlezou na AH a koupí si nějaký item, který jim to DPS prostě dá, pokud na to mají goldy. Pokud na to ty goldy nemají, tak vlezou na nějakou stránku, goldy si koupijou, vlezou do hry a koupijou si ten item. To je prostě mechanika prostě většiny populace lidí, jak jim funguje hlava.
a ty ostatní hráči tady prostě vidí trochu dopředu, tak prostě vědí, že pokud toto udělají, tak všechno prostě se dostane na nějakou pomyslnou hranici a většinou spíš dřív, kdyby tady tohleto dělali, kdy vlastně nebudou schopni se už boostnout v rámci prostě několika málo goldů nebo nějakého dropu a prostě ty itemy pro do miliard nebo do nějakého obrovského štěstí ti padne nějaký item, který tě boostne třeba po roce. A během trochu tě ta hra přestane bavit, protože jako ten nemáš žádný progres. Ono v té hře jakoby celkově těch věcí na dělání je poměrně hodně, ale není zase jakoby tolik, kolik bych mohlo být a pokud se to nějakým způsobem jakoby hráč urychluje, což je pochopitelné, protože lidi tak uvažují, tak bohužel dojde k tomu, že ta hra přestane bavit a odejde třeba k nějaké jinačí nebo přestane dočasně hrát. Tak to prostě bohužel já funguje to tak a Blizzard nám k tomu dal nástroj, který to prostě podporuje díky té mechanice, jak funguje. No, každopádně je pravdou, že ty softcore hráči, většinou softcore hráči se začali ve hře nudit, i když na druhou stranu, jak těch věcí jakoby teďka momentálně ve hře málo, i když přijdou, tak se pomalinku začínají nudit i hardcore hráči a to vlastně vůbec nechodí třeba desítku MPčko, i když někteří ano, ale většinou ty, co fungují s Auction Domem, což teda už brzo bohužel pro někoho nebude. Tak jako tak Blizzard připustil, že Auční dům je z pohledu hry, nebo ne připustil, Blizzard řekl, že Auční dům je z pohledu hry, tak jak oni chtějí a jak oni vidějí a stavějí, že prostě sám o sobě, i když je v pořádku, je problémem. A prostě chtěli udělat, aby neměl na hru, nebo ano, neměl obrovský dopad na hru. No a snažil se s tím samozřejmě něco dělat. A první věc, kterou se snažil udělat, nebo první krok, byl jakoby z vymánění toho aukčního domu, byl update 1.07 a crafty. A na ty crafty nám řekne něco Sentry. Tak já ještě těma kraftama začnu, aby zmínil, že už jen takový jakoby na půl krok byl Hellfire Ring, který jakoby, když se vám dobře naroluje, tak je to prakticky nejlepší prsten ve hře. A na to volní potom vlastně postavili krafty, které přišly v 1.07. Jsou to Archon krafty, vy na ně dropujete recepty z Monster, což je první věc, že se jakoby samozřejmě, dají se koupit na AHčku, ale to dropnutí je poměrně rychlý a ty krafty mají obrovskou výhodu v tom, že na ní jste schopni narolovat staty, které prostě nikde ve hře neseženete na žádným jiným itemu. Jsou to většinou staty jakoby 230+, dal by se říct v základu a může se vám tam jakoby ještě rolnout nějaký bonus do toho main statu, takže tam jste schopni udělat třeba 300-350 ve statu, což je prostě obrovský boost. A díky tomu vlastně ty crafty mají popularitu takovou, že dneska se na těch místech, kde jsou, nosí jenom craftované itemy. Což jakoby Blizzard zapříčinil to, že některé itemy v AHčku ztratili na své ceně, už nejsou takový tak dobrý a všichni používají crafty, dostal nějaký boost, dostal boost ekonomika, že přišel odliv goldu díky těm craftům a podobně, začali se trošku farmit esence, které jsou k tomu potřebné. Jakoby krok to byl dobrý, jakoby aby hráč nefarmil jenom AHčko, ale nebylo to dostačující. No, no to je pravdou. Budeme pokračovat dál. Hra je přeci jenom, nebo takhle, Blizzard říká, že hra je založená na tom, že máte zabíjet monstra a sbírat z nich věci, a než pohodlně kupovat věci v aukčním domě. V úvozovkách to takhle říká, nebo spíše nadneseně, když to samozřejmě myslí vážně. No, jak už jsem na začátku říkal, jak nešťastný bylo jakoby rozhodnutí dávat aukční dům v podstatě bez omezení do hry, tak bylo určitě hodně nešťastného ze hry úplně vyrvat, ale my samozřejmě nevidíme dál, nevíme, jaký bude loot, třeba to bez něj úplně půjde, těžko říct. V podstatě se dá říct, teďka jsou samozřejmě výčitky, jakože se to bude všechno odehrávat na chatu a podobné věci. K tomu jde říct jenom, že je to něco jako americká burza, kde všechno lítá a kdo se vyzná a je rychlej, může zbohatnout. Ale Auction Dome byl něco jako jakoby ty ostatní burzy, které už teď jako normálně fungují, čili přehlednej v klidu, kde máte každý z vás dostatek času si prostě všechno v klidu porovnat. Což samozřejmě vyhovuje rozhodně většímu zastoupení hráčské komunity. No a předpokládá se, že nebo vyrojily se spekulace, předpokládá se, že bude něco jako burzy pro jeden předmět.
No a Sentry, ty jsi říkal, když jsme se před pořadem bavili, že máš nějaký oblíbený systém, na který jsi v podstatě jakoby zvyklý a dokázal by si ho představit i v Diablu Trojce. A já bych tě poprosil říct, představ ho, řekni nám něco o něm a proč by si ho dokázal představit v Diablu Trojce a myslíš si, že by to byl opravdu rozdíl od toho aukčního domu, že by to jakoby tolik neovlivňovalo, když už si Blizzard staví na tom, že ho tam nechce. Tak systém jeden, který jsem jakoby hodně využíval, tak bylo ve hře Ordené Chaos, což je taková jakoby kopie Vovka pro tablety, už jsem to taky někde zmiňoval, myslím v nějakém podcastu, ale ta mechanika tam fungovala tím, že jste měli jakoby aukční dům, v tom smyslu, jakože to prostě byla budova někde ve hře, v tom světě, vy jste si tam zašli a dali jste jakoby k prodeji, jo, ty itemy, ale zároveň to nešlo jakoby jenom k prodeji, ale šlo to jakoby i nabídnout, jakoby co za to třeba chcete, že si třeba mění materiál za materiál a podobně, což mi přišlo jako docela dost dobrý, je to i myslím systém, který AJ kdysi někde zmiňoval. A nebo další možnost jakoby byla, že většinu jakoby top itemů ve hře má vendor. Že vy jste mohli ve hře dropnout jakoby super itemy, ale takový úplně ty mega top měl vendor. Když jste k němu přišli, tak jste se mohli podívat a za buď to jdeme tomu Goldy nebo nějaký jináčí herní by se říct plativo se dal koupit i ten item, což tam možná je taky super věc, tak trochu to jakoby evokuje, řekněme, Virta z jedničky Diabla. Problém byl asi takovej, že pokud vy jste neměli naagregované dostatečné množství toho kreditu nebo čehokoliv, co jste k tomu potřebovali, tak jste se dostali do situace, že prostě ten item tam byl jakoby jednou a jakmile jste vlezli zpátky někam do dungeonu nebo do nějaké lokace a vrátili jste se zpátky, tam se byly nějaké jináčí itemy, což jakoby nebyla, není to úplně ideální varianta, ale je to jakoby něco, co by jakoby mohlo fungovat i v Diablu, protože vendoři dneska jako jsou prakticky nevyužití, ale zase by mohlo, zase a mohlo by dojít třeba k farmení vendor nebo takhle, ale jsou to prostě jakoby mechaniky, které by v té trojice nějakým způsobem fungovat mohly. Do budoucna ví se o tom, že budou guildy, bude tam pravděpodobně budou hodně kopírovat dvojku, bych to tak viděl, a něco tam natahají z ostatních her, takže bych se vůbec nedivil k tomu, kdyby jakoby in-game v guildě byla možnost nějaké nástěnky, kde si prostě vyvěsíte item nebo suroviny, prostě hledám, scháním něco takového a bude se to prostě v těch guildách nebo eventuálně mezi guildama prostě prodávat. Nějak se mi úplně se mi nezdá, že by Blizzard ten aukční dům odstřihnul úplně a nedal jakoby nějakou byť částečnou náhradu. Rozhodně bych to viděl tak, že to tam prostě nějakým způsobem bude fungovat 100%. Asi bych tam viděl, že tam budou nějaký prostě guildový stash sdílený, kam vy dáte prostě itemy, které pro vás jakoby jsou už nepotřebné, ale pro nováčky v té guildě budou obrovský boost na začátek a hlavně to ošetřit takový to, že vy budete muset v fozovkách si každého hlídat, jestli někdo něco má nebo nemá. Prostě tohle nechci, dám to do toho, do té guildovní stežky a hráč prostě se k té guildě přidá, se prostě podívá, aha, tohle by se mu dělal, že to prostě vezme. Tohle je systém, který by tam mohl fungovat, napomohlo by to sociálnímu cítění hráčů daleko víc než aháčko, který je takový strašně neosobní. Jo, bylo by to jakoby super, teď tohle by tam dali, což samozřejmě otázka, jestli tam takového bude. Já osobně bych se asi klonil, že tam bude nějaká burza, že budete moct v jeden okamžik prodávat jenom jeden předmět a možná zároveň jenom jeden kupovat, když už se do nějaké aukce pustíte. Možná, že tam udělají takovou jakoby nějakou mini náhradu lokální, je opravdu těžký, co udělají. No ale pojďme se podívat na pár názorů z našeho fora a pojďme již tak okomentovat. Já poprosím hlavně především Sentryho, vezmeme to stručně, protože jsme to opravdu řekli hodně, takže nemá cenu jakoby se opakovat. Čili obchod bude stále, jenom nebude aukční dům a vše se přestěhuje do chatu a do obchodu kus za kus jako v Diablu 2. Hodně lidí se na to moc těší, v D2 to milovali, pokud má ale člověk aspoň minimum rozumu, tak se v životě nenechá obrat, patch. Samozřejmě cituju, patch trade in-game funguje velmi dobře. Ale pro mnohý je třeba tady ta věc krokem zpět. Souhlasíš s tím, že je to opravdu jakoby velký krok zpět, anebo si myslíš, že tohle by mohlo fungovat, ale chce to přidat ještě další mechaniku?
Podle mě je to obrovský krok zpět, to jsme 10 let zpátky v Diablo 2. Samozřejmě, kdyby se tam přidala nějaká, nevím teda vůbec jaká mechanika, by to asi mohlo trochu ten trade chat nebo vůbec tady to obchodování přes chat jakoby boostnout, ale tohle mě se to osobně nelíbí, to je prostě něco, co tady bylo, nějakým způsobem to fungovalo, ale není to přehledný. Jo, to asi největší problém toho trade chatu, to prostě není to přehledný. V těch chatech, co jsou teďka v Diablo, určitě. No, je to si to, že tohle si prostě Blizzard vědomý a že jakoby tohle nebude využívat. Já si myslím, že jakoby tyhle ty současné chaty, které tam jsou, tak jsou prostě jako takový nějaký odvar toho, co bylo, aby prostě hráči tam něco měli a v osovkách drželi hubu, že tam něco takového je a Blizzard tam prostě dá něco jinačího, co bude fungovat jinak a pravděpodobně líp. OK, další. My, co jsme ho používali aktivně, jsme si ubrali kus zábavy. Ti, co jej nepoužívají, mají taky o kus zábavy méně, kvůli designu hry, který jakoby self-found jednotlivcům neumožňuje dosáhnout top vybavení z důvodu, že ekonomika rovná se AHčko nebo Real Money Auction House. Jak se stavíš tomuhle názoru? Souhlasím, dneska ty dropy jsou takový, že to konec konců každý vidí, že když hraje, že prostě byste sami sebe boostli a to říkám jakoby názor člověka, který hraje hardcore a hraje bez AHčka, tak je to hrozně těžký, čím jste jakoby vejš, tak aby vám padl nějaký item, který vás aspoň trošku boost nebo sám trošku hodit, tak je to hrozný problém. Ten loot je udělaný prostě blbě. A ty crafty vlastně nepřekraftíš, když se ti povede jeden craft ze 100 pokusů, tak pak překraftit znova, to je běh na dlouhou trať, když musíš craftit ještě džemy a další věci. Stojí to prostě mraky goldů, stojí to prostě mraky času a je to fakt, kolikrát je efektivnější za to AHčko jakoby vlézt a koupit si nějaký item, který jakoby to je schopný nějakým způsobem přebít v vozovkách. Jo, být jako takový, když uděláš fakt jako brutální craft, tak nejsou, jo, ale prostě pokud máš nějaký jakoby relativně průměrný, tak prostě koupíš ten tom ramena, tak koupíš prostě nějaký vile war, ty tady jsou prostě lepší a koupíš je za zlomek ceny, protože toho craftu, protože nemají tu cenu díky těm craftům. Tak a máme tu další názor z našeho fóra. Rozhodně to změní myšlení lidí ve hře. Už nebude možné kupovat craftovací materiály, prodávat každý jakoby nějaký slušný item. Každý se bude soustřeďovat na mechanismy ve hře a to si myslím je právě ten největší klad tohohle kroku. Bude se hrát Diablo, jakoby ROS, datadisk, a ne Diablo AH. Na tomhle je taky část pravdy, ale nechám odpovědět tebe. Dneska tě v těch otázkách budu koupat, já budu jenom takový, co to diktuje. Já mám problém, si skoupil nový sprchač a se rád vykoupu a s tím absolutně souhlasím, protože on vlastně díky tomu odstranění toho AHčka, tak lidi budou daleko víc času věnovat mechanice hry, budou víc věnovat času farmě a nebudou jakoby nucení farmit AHčko, je to podle mě jakoby krok dopředu, hlavně v tom, že najednou dojde i třeba k tomu, že vám dojdou gemy, jo. Vy párkrát ripnete na HCčku a dojdou vám prostě flawless query a jste v háji a budete si moc na AHčku koupit nový. Jo, to je prostě obrovská jakoby deviza toho, že najednou nebude kde ten gear brát a budete muset spoléhat na kamarády nebo na svůj vlastní drop, jakoby se to zpomalí. Já si to pamatuju, třeba když jsem začal hrát Diablo, tak já jsem ho nehrál vůbec online, já jsem to hrál všechno sám první měsíc. O Ačku jsem vůbec takový nevěděl, jak funguje nic takového. Tady jsem hrál vyloženě self-found a prostě ten problém jsem měl a tohle se prostě zpátky vrátí. A je to podle mě dobře, že prostě jakoby najednou si začnete víc vážit ty věci, které máte na sobě, budete si prostě schovávat nějaký gear nebo s nějakým způsobem se o tu postavičku starat úplně jinak, než si prostě říct, aha, tak super, tak teď jsem ripnout, tak si koupím na Ačku za těch 300 milionů goldů, co mám agregovaných, znova ten samý gear a poběžím prostě dál. Získá ta hra prostě úplně jinačí náboj a nádech, což je jenom dobře. Na druhou stranu samozřejmě bude to mít i nějaký negativa, protože ne každý má čas, ne každý má chuť. Prostě někdo se opravdu znám, spoustu lidí třeba z Lineage, který prostě chtěli být trpaslík a chtěli se rejpat v tom, jakoby v uvozovkách a učin domů. Prostě jsou jakoby lidi, kteří to baví, což samozřejmě musíme chápat, ale pravdou je, že zrušením aučního domu Blizzard dosáhne jedné věci. Otázka je, jak dobře jí dosáhne, nebo jak dobře to dosažení toho podpoří. A to je, že opravdu lidi začnou hrát víc hru, ale opět to znamená, že to jsou čistě spekulace. Blizzard prostě musí, když zrušil aukční dům, a musí prostě předvíc loot 2.0, prostě bezkonkurenční, musí to být nejlepší ve všech hrách, co je, protože jinak naštve šílený fanboje. Já sice budu fanboy stále, ale já bych mu to taky oslal tomu Blizzardu. Je pravdou, že k
tomu, co on se Blizzard snaží dotlačit, vypnutí jeho aukčního domu bylo asi jedno z jeho nejlepších rozhodnutí. Já neříkám, že to bylo šťastný a správný, ale k tomu, co on chce, k té jeho potřebě, kterou se snaží vyjádřit, to byla asi jediná možnost, ale těžko říct. Ještě než půjdeš na další otázku, asi tomu ještě vyjádřím, protože já patřím jakoby k těm lidem, kteří AHčko jako na softu využívají. A jakoby je pravda, že mi to bude do určité míry chybět, protože mi to baví, že jo, prostě tam podíváš, koupíš si nějaký ten, máš to dobrý pocit, si ti něco prodalo, jako jsi úspěšný obchodník a podobně. A jakoby do tohle uhlu pohledu mi to bude jakoby chybět hodně. Taky, že když nemám čas rovna hrát, jo, že třeba člověk je v práci, nemůže nebo něco podobného, tak jakoby ti chybí ten drop z ty hry, jo, ať už jsou to itemy nebo prostě ty goldy a podobně, a boostuje se pomalej než ostatní, což se dalo jako řešit přes AHčko prodejem prostě nějakých itemů a podobně, které jsme třeba nadropovali nebo naagregovaný od vendorů a podobně. Zase jakoby mě to ale stáhne zase do té části, třeba mě osobně, že s klukama třeba co hrajeme takhle na Mumble, na HCčko a podobně, nebo i kolikrát s některýma na softu, tak prostě bude víc fungovat ten obchod v tom smyslu, hele, prostě mě padlo tohle, mě to je k ničemu, na, tady si to vem a já prostě vím, že ten kluk mi třeba za týden dá něco jiného, co padlo jemu a jemu to je k ničemu. Takže jakoby AHčko se přesně spíš jakoby víc semká, což třeba se u nás na HCčku na Mumble děje. A to byl asi pro toho taky obrovský plus a hlavně pro ty lidi, že prostě to bude takový víc přátelský. To asi ano. Otázkou je, prostě Blizzard musí ukázat, co má, musí ukázat karty, prostě dát karty na stůl, ať víme, o čem mluvíme. Můžeme se obrovský plíst a všichni se pak můžeme klanit, nebo můžeme všichni nadávat. Pojďme na další otázku, nebo tu jsme spíš odpověděli, já ji přesto tady, nebo otázku, přesto ten názor řeknu. Přestěhujeme se do chatu a do obchůdku ze zakus jako v Diablu 2. To podle mě není zrovna skvělá zpráva. Za spamování chatu jako když už jsme ve fantasy světě, tak proč se nevrátit třeba i do středověku s herníma mechanizma, že jo? Tři tečky. Ano, je pravdou, že je to krok zpět. Na druhou stranu musíme říct, že spousta her tohle jakoby má, je to funkční, mají to i nové hry. Samozřejmě jako dejme tomu Poečko, mělo to Lineage, i když Lineage má taky nějaký ty svý obchůdky a podobné věci, prostě tyhle ty hry to mají, mají to Guild Warsy, jedničky, mají to prostě i novější hry, takže ono možná je to i taky trošku o zvyku, o vkusu daného hráče, tak jako tak, když ten aukční dům z mého pohledu ve hře nebyl úplně šťastný, ale myslím si, že bylo opravdu nešťastný, nebo nechci říct vyloženě špatný, protože to si nemyslím, ale bylo to hodně, hodně nešťastný ten aukční dům úplně jako vyříznout, dát ho pryč. Pojďme na vlastně takovou poslední, nebo předposlední. Co přesně je vlastně na tom spamování chatu jakoby taková paráda? Musíš mít zrovna předmět, co se druhýmu hodí, a to je samozřejmě problém. A proto se vynalezly peníze. Aby to nebyl takovej voprus, a k tomu chatu tady říká, fakt už nevím co říct, není to pohodlný, není to praktický, špatně se v tom orientuje, spamuje se to všude, takže tady se to bude dělat stejně. Jako nejhorší, jak to mohlo skončit. Nemluvě vlastně o časové náročnosti takového obchodu. Než najdeš v chatu zrovna ten item, co se ti hodí, potřebuješ koupit třeba mempo, takže jenom než ho v tom chatu jakoby najdeš, tak je hodina prostě v háji. Nemluvně o tom, že se v chatu jako luxusně hledá podle vlastností a tak dál. Samozřejmě luxusně myslím nadnaseně. A to jsou prostě, jakoby říká, to jsou prostě takový keci tohle. Neexistuje v tom žádná výhoda, ani jediná, co se týká jakoby tradování na chatu. Já tady možná budu trošku jakoby oponovat, možná ne, těžko říct. Já mám k tomu takovou poznámku, před chvilkou jsem ji trošku naznačil, pokud vím tak, Poečko, D2 a v jiných hrách, jako jsou různý kopie WoWka nebo v Guild Wars jedničkách a podobně, trade byl a je z 99% od chatu a nikdo s tím neměl problém nakupovat. A otázka je, jako není to spíš o zvyku? Co si myslíš, Sentry? Myslíš si, že kdyby tady prostě bylo obchodování v chatu a aukční dům nebyl, a že by prostě jakoby lidi nenadávali, proč to není aukční dům, že by si prostě zvykli? A nebo myslíš si, že je to reakce prostě na to, že je ten aukční dům
zrušený, nebo myslíš si, že šlo by z toho nějak vybruslit? Samozřejmě už nejde, protože Blizzard to ruší a nemá v plánu ho jako i v vzdálené budoucnosti vracet, to řekli zcela jasně, ale myslíš si, že by to šlo prostě nějak zkombinovat? Každopádně otázka teda zní, není to spíš jen o zvyku? Co si myslíš? Tak v prvé řadě to je o zvyku. Samozřejmě, kdybychom na začátku to ahačko neměli a fungovali by se přes chat, tak prostě mlčíme a používáme chat a nenapadne nás, že by mohlo být něco lepšího, nebo napadlo by nás to, že jo, ale nevěděli bychom co. Teďka, když víme, jak fungovalo ahačko, že tam šlo vyhledávat, což byl asi největší plus, který to vůbec mělo, že si prostě mohli nacvakat, co potřebujete. To byla paráda. To je prostě paráda, to ten chat prostě nemá a to je problém, to je obrovský problém, protože za prvé vy musíte v týře vůbec bejt, abyste ten chat viděli, pak tam musíte tohle listovat, x stránek zpátky, malinkatým walking, abyste něco vůbec našli, podívat se, jestli vás to boostne, prostě je to šíleně zdlouhavý, je to neefektivní a je to neefektivní, tohle to všechno prostě je vlastně jako ve srovnání se současným AHčkem, že to funguje jinde, to je v pořádku, v Diablo to asi taky fungovalo, kdyby tam to AHčko prostě nebylo, ale my jsme ho měli. Nebo těžké pro koho my budeme a prostě pokud Blizzard to chce nějak nahradit, tak musí přijít s něčím, co to AHčko trumfne nebo minimálně vyrovná, protože se to neudělá, tak ty hráči prostě moc spokojení nebudou. A tady to pro Blizzardu asi pořádně sežrat, pokud teda samozřejmě ten loot 2.0 nebude tak moc uchvatný, jak se očekává. A ten musí, protože jinak to Blizzard strašným způsobem schytá. Úplně poslední věcí, co si dneska řekneme ještě před tím překvapením na závěr. A osobně spousta lidí teďka říká, opravdu obrovská, nebál by se říct, že skoro všichni, když pominem ty, kterým je to jedno. Já se osobně řadím v tom aučním domu jakoby k neutrálům. Mně nějak až tak nevadilo, že tam je nebo není, kde mi to teda dost vadilo, že auční dům je PvPčko. Protože tam to opravdu bylo o nákupu a ne o skillu, ale to je čistě na Blizzardu, jestli s tím něco někdy udělá, jestli ne, tak to budu brát, je to OK, prostě do farmy víc drtí. Když to takhle Blizzard prostaví, tak říkám OK, beru to. Ale myslím si, že drtivá většina hráčů, jsem o tom osobně přesvědčen a opravdu říkám, je to jenom osobní můj názor, jsem přesvědčen, že drtivá většina hráčů, co využívali aktivně a měli rádi auční dům, že nebudou chodit do třetích stran, na různý weby a podobně. Myslím si, že přijmou, jak to je, zavřou tipec, jak se říká, a sklupějí uši a půjdou. Myslíš si, že to tak bude? Já osobně si myslím, že bude minimum, opravdu velký minimum, co půjdou někam na fora, budou hledat v různých těch topikách a podobných věcí a budou se tam utápět a zkoušet, jestli už to prodal, nebo jestli už to neprodal a čekat, mít to v inventáři. Co myslíš? Bude to tak, nebo to tak nebude? Kloní se k tomu, že odejdou nebo neodejdou? No já se kloním k tomu, že hodně 10 000, co je na Diablo Progress, že mají nejlepší gear a podobně, tak ti budou hledat ten gear dál, že má možnýma cestama a ten zbytek prostě bude spolehat na loot a na kamarády. Konec konců já jsem taky patří mezi co AHčko využívají a jakmile prostě mi ho zeberou a nejdej tam nějakou jináčí alternativu, tak prostě budu hrát s tím, co najdu, s tím, co vyčenču s kamarádama a zvyknu si na to. Prostě jo, nejsem ten typ hráče, tady prostě za každou cenu by musel mít nejlepší gear. No, to platí tak, že prostě teďka, když ho jako máš možnost získat přes AHčko, tak jako bys v tom soupeříš, ale pak prostě přijdou na to důležitější věci v uvozovkách. Jo, ale prostě ti, co jsou v ty topce a prostě v nich jako furt chcou bejt a chcou si porovnávat ty virtuální penisy, tak prostě na ty fora budou chodit, ale bude to opravdu minimum hráčů. Tak samozřejmě my tím virtuálním penisem to nemusíme jako urážku, prostě lidi jsou soutěživí. Já to chci jenom uvést na pravou míru, lidi jsou soutěživí, je to v pořádku, ale prostě se tomu takhle říká, takže se na nás když tak nezlobte, jestli mluvíme o někom z vás. No, to je teda pro dnešek o Diablu, nebo o obchodování v Diablu všechno. Já doufám, že jsme byli korektní, že jsme řekli všechny strany mince, protože vypadá to, že auční dům má rozhodně víc stran než dvě. Taková, to bude divno mince, taková. Možná z Matrixu nějaká mínce. Doufám, že jsme byli objektivní, že jsme řekli všechny pro i proti. Výsledek necháme na vás. Samozřejmě ty naše názory jsou subjektivní, i když jsme se snažili říct všechno a snažili jsme se říct i vaše názory z fora. Pokud v nějakých tématech na foru budete diskutovat, my to rádi řekneme, aby jsme prostě řekli hlas a názor všech ostatních. A předtím ještě než se rozloučíme tady se Centrem, tak mám pro vás oznámení o další soutěži. A soutěží se o tričko s knihkupectvím minotaur.cz
a soutěž se buď to už objevila, nebo se během příštích pár minut, maximálně hodin, měla by ještě dneska, objeví na hlavní stránce d3pedia.cz i se všemi podmínkami, které potřebujete znát pro účast v této soutěži. Ta soutěž bude asi krátká, typu týden 14 dnů, nevím přesně, uvidíte v tom článku, takže doufám, že vám opět zpříjemníme čekání na loot a tak, nějakou tou soutěží. A já teda, Sentry, poprosím, rozluč se s divákama, můžeš klidně říct i nějaký závěrečný slovo o tom aukčním domu. Tak, závěrečné slovo. Aukční dom mě osobně bude chybět. Hlavně v tom smyslu, že rád obchoduju, na druhou stranu se těším na to, že Blizzard tentokrát to zvládne a dá nám prostě loot, který za to stojí, a ta bolest z toho, že o ten aukční dom přijdeme, nahradí drop ve hře. Takže asi tak tolik aukčnímu domu jako závěrečné slovo. Já se teda s vámi rozloučím, přeji vám pěkný zbytek večera a těším se na slyšenou ve středu dalšího podcastu. Tak zatím čau lidi. Tak to byl Sentry, já to řeknu taky malinký jakoby závěrečný hodnocení, jestli se takhle dá říct. Já jsem aukční dům nepoužíval, nikdy mi nějak nevadil, takže v uvozovkách je mi úplně jedno, jestli končí nebo ne. Na druhou stranu si myslím, že se dokážu vcítit a opravdu chápu hráče, co nadávají, že ho ruší, protože když už ho tam Blizzard jednou dal, asi ho tam nejspíš měl nechat a snažit se spíš najít pokud možno jiné cestičky, než ho vám, hráčům, zrušit, protože prostě takhle velká věc, takhle velký zásah, jestli to opravdu neporadí, nevyladí, tak vám všem, co jste ho chtěli používat a bavili jste se tím, tak vám opravdu ublíží. Já doufám, že nikdo z nás, ať už hejtři, že nemají rádi aukční dům, nebo vy, co ho máte rádi ze svých vlastních důvodů, a doufám, že ani jednomu, ani jedné této straně neublíží Blizzard. Doufám, že uspokojí všechny. Čili to byl Sentry, já jsem AJ, my jsme d3pedia.cz a jsme portál, který je vždycky a za všech okolností na vaší straně. Mějte se moc krásně, hezký zbytek neděle a ve středu na podcastu. Ahoj.